Ahoj, já jsem Tomáš Kudláček, alias Kudla. Jsem spoluzakladatelem a majitelem společnosti Total Car a je mi velkou ctí být patronem utkání mezi VK Lvi Praha a Black Volley Beskydy. Total Car se věnuje online aukcím vozidel a ročně naší aukcí projde přes 40 000 aut. Moje úloha v Total Caru je řešit všechny problémy, které přijdou, ať je to ucpaný záchod nebo podpis smlouvy s pojišťovnou. K volejbalu mám velmi blízko a vděčím mu za většinu dobrého, co mě v životě potkalo. Total Car jsem založil se svým spoluhráčem, manželku jsem potkal na volejbalovém turnaji a většina mých kamarádů jsou volejbalisti. Volejbal stále aktivně hraju, ať už jsou to zápasy za Modřany, osadní turnaje nebo satelity 4+2. Samozřejmě doufám, že kluci potvrdí formu a vítězem zápasu budou Lvi Praha! We'll be right back.